Čekáme na anoncovanou tiskovou konferenci ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha, ale ještě předtím bych vám ráda představila, i když dnešního hosta představovat nemusím, pozdravím producenta režiséra Davida Ondříčka. Dneska je se mnou ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste řekl, když se s vámi někdo bavil o filmu o Emilu Zátopkovi, vždycky jdu doma kolem nějaké knížky se, zátob, se zátopkem a musím si nařídit, ne, ne, běž si pustit Terminátora nebo něco takového, už to nečti. Ten, no, tak... ten terminátor, to je nějaký kompenzační mechanismus <laughs> nebo co? <laughs> <laughs> tak je pravda, že já jsem jedno, jeden čas jsem měl takový intelektuální období, že jsem si, a to už je opravdu hodně dávno, a vlastně... Mm, v, ze svojí přítelkyní, tehdejší jsme si nepouštěli nic jako komerčního a já si pamatuju, když jsem se s ní tenkrát rozešel, že jsem o, okamžitě zlínul všechny Terminátory, které mě chyběly, takže takže jsem vlastně, ten Terminátor je takový můj spouštěcí mechanismus pro odpočinek. Kompenzační. A co tam ještě máte, kromě Terminátora? No tak to by tady byli dlouho. Ne, potěšte mě. Pokažte své slabosti. Tak to by to jsem opravdu ne... Za, to, za tímhle jsem do rády a nepřišel. Aby, ne, budeme se, se bavit seriózně, abych, ale tohle mě fakt zajímá. Abych se taky obnažil, ale... Uh, Co, Angelika? Ne, uh, Anchorman, v Češtině se to jmenuje Správář s Willem Ferelem v hlavní mm -hmm. roli. A to je opravdu také jako slabomyslný film, který jsem viděl strašně moc a šíleně mě baví. Marta se mě šíleně kvůli tomu směje, anebo spíš kroutí hlavou. A, ale jednou přišla domů, že někdo točil s Terencem Malikem a že to je tak jeho oblíbený film. Takže od té doby Byl jste v na milost. kredit malinko stoupnu. <laughs> Když jste v roce 1996 natočil film Šeptej, tak jste po nocích lepil plagáty po Praze. Dokonce jste se přiznal, že jste vylepil jeden plagát i na koně na Václavském náměstí a řekl jste, až dotáhnu zátopka, lepím noc před premiérou plakát ze strany koně. Takže já si na vás počkám. Jo? Teda, to je strašný, co vy, jako jste všechno vyhrabala na mě, ale máte pravdu. Já teď mě to úplně no, já, já bych chtěla, ne, je, jestli to mě zajímá, dobrá. jestli to máte jako, jako z takové pověrčivosti, no, jestli vás tam fakt najdu, anebo jestli to bylo jenom taková no teď, věc pro pobavení. Tedy, když jste to řekla, tak to tam musím nalepit. No, Takže tak já ne. tam na vás budu čekat. No. Okay, budete dobře, to lepit pod růžkou v noci, anebo to budete lepit spíš někdy? Tenkrát jsem to lepil v noci, teda zásadně, a lepil jsem to všude hodně po Václaváku. To, to šeptej, ale tenkrát se plagáty lepily všude, tenkrát to bylo normální. Teď to bude divný ten, ten zátopek na tom koni, ale zkusím to. A bude to zase dobrý happening, ne? No, doufejme, pokud mě nezavřou. <laughs> Která zavřou společně, <laughs> že jo, ale kdy bude mít zátopek premiéru? Tak já doufám, že bude mít 12. srpna 2021 to jsem si tedy myslela, vzhledem k tomu, že film je skoro hotov, že to bude dřív? Taky jsem si to myslel, ale bohužel my jsme hodně napojení na olympiádu a vlastně i jsem chtěl, aby Zátopek byl na nějakém festivalu, nejlépe na Karlovarském a to se nedá nic dělat, musí se to posunout o rok. Vypracoval si Václav, neužil Lídka jako Zátopek? A já myslím, že jo. Teď jsem zrovna na něj včera zase koukal, že je stále má ještě vypracovaný, když jsme byli u nás na chatě. A běhá ještě? Běhá, běhá. A je pravda, že Dana Zátopková vlastně, když jsme se bavili o tom, kdo by měl Emila Zátopka hrát, tak ona vždycky řekla, že by to měl hrát atlet, který se naučí jako hrát, jako herec. My jsme jí se snažili přemluvit nebo přesvědčit o opaku. a vlastně Pořád jsme se jako bavili, proč, a ona říká, že jedna z nejdůležitějších věcí je, že ten čopek měl ty šíleně silný, šíleně krásný lítka. A my vlastně bylo taky symbolický, že na poslední návštěvě u Dany Zátopkový jsme jí přinesli fotografii Vaška, a teď jsme udělali několik fotek jako Vašek, Dána teda jako Marta Jisová, a pak jsem vyfotil teda ty lítka ještě zblízka, a Marta jí to dala, a teď ona se dívala na tu fotku dlouho a pak řekla takový, to by šlo. A to, to, bylo, to byla velká satisfakce pro nás. No ale Václav neužil moc běhat, neuměl, že jo? Vy jste to, neřekl jste úplně tragický, ale před těmi pěti lety jste to popisoval jako že to nebylo úplně fajn. No, tak já jsem ve Vaška věřil, že on je úžasně zarputilej člověk a uh, miluje svoji práci a když se do něčeho dá, tak prostě dokáže jít za hranice. Jo. A když jsem s ním ale poprvé šel do Stromovky a natočil jsem ho tenkrát na Bobile, jak tam jako běhá, tak, jak, jak říkají ty rychlý šípy, tak to vypadalo jako to sloní mládě opravdu. A ty jsme si říkali, jako co s tím, ale měli jsme jednoho člověka, který sice ve filmu není zas tak vidět, i když tam hraje takovou roli, ale byl šíleně důležitý a to byl Honza Pernica, atletický trenér, který se na to tenkrát podíval a on říkal něco jako ta Dana Zátopková, říkal, to by šlo, jako z něho jako atleta udělám. Moc jsem tomu nevěřil, ale uvidíte sami. Já myslím, že Vašek, tam byla neuvěřitelná jedna věc, že když jsme prostě běhali s těma atletama, a tak tam stál jeden kluk, takovej výborný atlet a říkal, ty aby chtěl běhat jako ten Vašek. A jsem říkal, to si děláš jako srandu. A říkal, ne, ten běhá naprosto učebnicově, neříkám rychle, ale jako nádherně prostě běhá, jo. Takže, takže, takže styl dobrý. Takže styl, jak říká, taky všichni ty atleti, ze Zátopka si hodně lidí dělalo, legraci, že má špatný styl, ale všichni říkali, ten Vršek, že měl teda jako asymetrický a že prostě různý ty přezdívky a tak dále, ale že nohy mu šly krásně. Hmm. Vy jste natočil o zátopkovi i dokument. Mluvil jste s danou zátopkovou, s mnoha pamětníky, kteří s Emilem zátopkem běhali a řekl jste, že máte pocit, že zátopka vlastně důvěrně znáte, než jste se pustil do toho filmu. Nepřipouštíte si, že spousta lidí má svá tajemství, která nechce říkat, protože se za ně stydí, anebo protože je bolí? To znamená, že toho Zátopka vlastně tak úplně dobře neznám? Připouštím, ale i když máte kamarády, tak já znáte je strašně dobře, tak přesto mají svoje tajemství. Jo. Já toho Zátopka znám i s těma tajemstvíma, respektive o nich za stolik nevím, ale tuším vlastně, jak, jako možná je to naivní vlastně myšlenka, ale... Vlastně když jsem točil ten film, tak jsem si vždycky jsem se snažil podívat na ty věci z jeho perspektivy, a jak vlastně on by se zachoval a co on by udělal. A mám pocit, že jsme se vlastně s tím štábem na něj nějakým způsobem napojili. Že... Hmm. Co mě podrží u filmu, když znám ten příběh od začátku až do konce? Uh, to jsem strašně zvědavý a to jste celkem uh, trefila. Ten vlastně ten hlavní problém, ale já znám spoustu filmů, kde vlastně taky znám příběh od začátku až do konce a přesto mě to jako drží. Například film Rivalové, že o, o, o formuli, o Nikelaudově a o, o závodech Formule 1, tak se já jsem si dokonce přečet, jak to prostě přesně bylo, než jsem na ten film šel a stejně jsem byl napjatý a říkal jsem si, tak tohle já musím dostat do toho zátopka prostě, i když víme, nebo hodně lidí ví, jak to bylo, překvapivě strašně lidí taky vůbec neví, jak to bylo, tak přesto uh, nám se to musí podařit. A já si myslím, že hlavní věc je, že vy, když jdete do těch situací, které vlastně trošku znáte, tak musíte jít do nich z jiného úhlu a vlastně musíte vědět, co zatím stálo, než se tohle to stalo a proč vlastně uh, ten člověk běžel, jo? protože každý běžec víme, že před něčím utíká. Nebo prostě... Já jsem o tom přesvědčený, že i když jsem viděl filmy o ultramaratoncích, takže vždycky je tam nějaký důvod prostě, proč oni běží, jo. A my jsme se snažili ten důvod toho Emila Zátopka najít. A jaký byl? No to právě uvidíte v tom filmu. Já nemůžete mi to říct teď, já ten rok nevydržím čekat. Já můžu říct, jaký vyhrál závody, jo. No ale, tak to ale, víme všichni. Ale... Ale, ale nemůžu říct vlastně ten základ. Jako no. Ten. Tak... To ale není, není potřeba vědět, když na ten film jdete. No ale já půjdu až za rok. Nechcete to nějak urychlit? Ani ne. <laughs> Dobře. Emil Zátopek udělal spoustu hrdinských věcí, ale pak je odvolal. Znáte už ten důvod, co, jaký charakterový rys, nebo co vlastně, protože laborovat v těch dobách bylo velmi těžké. No, ta doba je opravdu jako zejména když ještě člověk měl v hlavě 50. léta. Přesně tak, ta doba byla jako neskutečně těžká, on žil ve složité době a pocházel z, když to řeknu takhle z ultrakomunistické rodiny. Jeho tatínek byl jeden ze zakládajících členů komunistické strany nebo vstoupil do strany, když, když vlastně vznikala a on opravdu byl komunista. No a teď se zač... ale zároveň to byl člověk, který měl obrovský smysl pro spravedlnost a byl statečný zátopek, ale zároveň o sobě pochyboval nebo i, i básil jako přirozeně, takže udělal spoustu hrdinských činů, který v zápětí odvolal, některý neodvolal. Um, to se snažili jsme se v tom filmu tu jeho podstatu vlastně ukázat, i když to jde velice těžko. A jako já, když jsem se bavil se s Danou Zátopkovou a říkal jsem, jestli se báli, nebo jestli se bála, když jako Zátopek chodil na Václavské náměstí celý týden v roce 68. Ještě v uniformě. V uniformě že? a s, dokonce i s medailí na krku, tak ona říkala: No, to ne, já jsem se nebála, já jsem byla přesvědčená, že nás popraví. Jo. Takže ty, ty lidi, prostě Dana to viděla v perspektivě 50. let, kdy se prostě popravovalo za takový, za za takové věci nebo za ještě za menší, za vykonstruované věci, což teď to výročí prožíváme. Takže pro něj to byla to neskutečně těžká doba a mně přijde dost um, jako jednoduchý to hodnotit, jako to hodnotí některý lidi, že jako jak můžeme dělat film o komunistovi nebo jak můžeme dělat film o, člověku, který vlastně zradil několikrát, ale já si myslím, že to je právě to zajímavé. Váš táta, kameraman Miroslav Ondříček a Miloš Forman byli velcí přátelé, spolupracovníci a vy říkáte, že na té jejich práci bylo něco až magického, mystického, vlastně na, na tom semknutí. Co to bylo? Bylo to odevzdání se filmu? Nebo něco jiného? Tak bylo to víc věcí, ale jedna z nich bylo, že je to šíleně bavilo. No. Oni prostě tam na tom táto by bylo cítit, že Uh, on vlastně nejradši natáčí filmy a domů si vždycky skočí tak jako odpočinout, ale jak už přijel domů, tak jsem viděl, že už prostě chce jít zase někam točit. Jo. To bylo neuvěřitelné, že prostě to bylo pro něj to hlavní. Máte to taky tak? Nemám to úplně tak, nemám. Protože já jsem si říkala, že když váš táta byl třeba tři čtvrtě roku pryč, protože točili s Milošem Formanem, vaše maminka třeba ho doprovázela. Mm -hmm a vy jste byl chlapeček a byl jste sám nebo s babičkou a s dědou, tak jestli prostě chcete to stejně, anebo jestli se to dá udělat bez absolutního odevzdání toho filmu, ten dobrý film? No, těžko říct, no ale v každém případě tam není ani jako co chcete, to je prostě spíš tak, jak to je, jo. A u toho táty to bylo tak prostě, že tom přesto nejel vlak, on prostě chtěl natáčet, byl, to, byl tím posedlej a bylo vidět, jak ho to šíleně baví a dokonce to byly takové dvě osobnosti vlastně trochu, že když seděl doma, tak byl takový jako klidnej a i tak málo mluvnej, čet si knížky, šel se projít a tak dále, no a když spíš introvertní vlastně, no a když začal natáčet, tak to byl ten extrovert, který obýma lidi a líbali a zároveň mlátil pak tou holí, když udělali něco špatně. Takže byly to takové dvě osobnosti v jedné a bylo skvělý ho sledovat. Já to mám trochu jinak. Nebo Vy jste tak... jeden? Já jsem doufám. No, i když těžko říct, jak, mě, jak by mě popisovali členové naší rodiny, ale já prostě hrozně mám rád ten čas s rodinou a ty přípravy na film netočím zase tolik, jako točil ten táta, ale když točím, tak mě to šíjeně baví taky. A jestli se dá udělat Musí člověk tomu, bylo, musí tomu být odezdaný a musí mít i štěstí i na spolupracovníky, který tomu musí být odezdaný. A dokonce táta říkal, vždycky se hádal, to mi říkali pak až jeho spolupracovníci, že se hádal v hospodě s celým štábem a říkal, všichni to musíte mít rádi, jinak to nebude dobrý film, hmm. což si myslím, že je naprostá pravda. Řekněte mi něco o svých spolupracovnících, bez kterých by to nešlo. Jestli máte někoho, jako měl táta. Mám ale v takém jiném gardu, než než to měl táta. Mám Krištofa Muchu, což je úžasný uh, můj spolupracovník. Ani nechci říkat producent, protože on není jenom producentem prostě, ale bavíme se o životě a o filmu jako takovém a pomáháme si navzájem. Ten to je prostě můj úhlavní spolupracovník. Ten byl v roce 2007 u začátku zátopka. Taky. Taky. A, taky. a hned, hned druhý člověk, který u toho byl, byl Honza Muchov, mm hudební -hmm. skladatel, ale taky. Renesanční člověk, který vlastně přines zátopky jako téma a s ním se uh, radím už od scénáře o, vše, o, o všem a pak ještě na konci většinou dělá hudbu k mým filmům a v poslední době je to i Marta Isová, moje partnerka, která, která stel... hraje hlavní která role, hraje většinou hlavní role, <laughs> hlavní ženské role, asi tomu nebude takhle navždy, ale uh, v každém případě s ní se taky radím o všem, co dělám, i když tom třeba nehraje a i o scénách, kde není, tak prostě to s ním probírám. No. Tak to je taková trojice, ale pak těch spolupracovníků je víc a mění se i časem. O svůj paní Martě jste řekl, doma se občas hádáme, ale při natáčení jsme se nepohádali ani jednou. Kdo co řídí? Um, kdo co řídí, nevím přesně, ale... Uh, já, já se to snažím teda řídit a možná nějak, já vždycky Michalovi Reitlerovi, producentovi se líbilo, že jednou jsem řekl, že všechny moje nejlepší nápady jsou Marty. Jo, že, že, prostě Marta mě vnukává prostě inspirace a vnukává mě různý nápady, které já pak realizuju. Takže řídíme to tak společně. <laughs> Jak to, že se nepohádáte u natáčení, když se pohádáte doma? To by mě taky zajímalo. Zrovna včera jsme se pohádali doma, dokonce po mně hodila Ona teda pak správně řekla, že to byl vyfouknutý balónek, že na to, jak jsem dělal, jako že po mě hoděla velkou věc, takže to nebyla zase tak jako zásadní věc, ale prostě doma to mezi náma tak jako vře a je to taková italská domácnost ve vší lásce, ale při natáčení jsme tak, jsme tým, no. hmm. Vy jste zmínil roli producenta České televize Michala Reitlera, ano. který má několik českých lvů a... A je to vlastně člověk, který vám podstrčil téma nebo námět, který jste si nevybral sám, asi jako jediný. A to byla Dukla 61. Jak dlouho trvá, než se zamilujete do nějakého námětu? A nebo v případě Michala Reitlera to bylo tak, že jste přistoupil na to, že tenhle producent je stejně dobrý jako vy. A uděláte to pro něj? Um, ne, tam to bylo tak ono je to vždycky jinak, tak jako v životě se zamilujete někde okamžitě a někdy to díl trvá, tak stejně to s tou látkou. Michal Reitler mi poslal Dukle 61 a já jsem, synopsy, a já když jsem si to přečetl, tak jsem se zamiloval okamžitě a řekl jsem, že to chci dělat. To, že to dělal ještě Michal Reitler, což je opravdu vynikající producent, tak to bylo už jako takový plus, jo. Ale mně se prostě líbilo to téma a i jak to ten jako tenkrát s Matějem Podzimkem, jak to připravili, tak jsem prostě říkal, to chci. Neuvědomil jsem si ty souvislosti, že budu muset točit v dole a tak dále. Jo. Ale to mě nějak ani nedošlo a nezajímalo v tu chvíli, ale strašně se mi to líbilo. Zajímavý bylo, že když jsem chodil pak po ulici a lidi se mě ptali jako na můj příští film, tak jsem říkal, no já točím o největším důlním neštěstí v roku 61 je to z hornického života a tak dále, ale když už jsem říkal tuhle třetí větu, tak už mě nikdo neposlouchal, že jsem zjistil, že to vůbec někoho nezajímá. Takhle, když to někomu říkáte, tak to nikoho nezajímá. Ale pak ten film měl vlastně úžasný úspěch a fantasticky rezonoval, nebo respektive ten, ta minisérie. Nevím, jak, to, jak, je to možné, ale takhle to bylo. Byly i projekty, na kterých jsem se zamilovával postupně, například film Samotáři, který vlastně mi přinesla Olga Dobrovská, před, 20, před, před, více, než před 20 více než 20 lety, 20 lety hmm. scénář a já jsem ho s díky odmítl, že, prostě, že se mi nelíbil a pak jsem se až k němu vrátil a pak jsem se do něj zamiloval. Titulek ze včerejších novin, kultovní komedie Davida Ondříčka a Petra Zelenky Samotáři se vrací 2. července do kin v digitálně restaurované verzi. Proč? Hmm. Běžela tolikrát v televizi... Jaké publikum očekáváte? Současné nebo 40 padesátníky, co přijdou z nostalgie? Obojí, v každém případě obojí. Trošku jsem ještě zvědavější na ty mladí, vlastně, jestli, jestli, to, jestli to vezmou ten film. Oni A... jsou ještě větší samotáři, než jste byli, nebo tak. než jsme byli my, když teda jsme ve stejné generaci. Je to tak, i když mají ty sociální sítě, ale mám pocit, že jsou ještě větší samotáři, s čím souvisí i ta doba, kterou právě prožíváme. Nicméně. Já jsem si uvědomil, že vlastně film Samotáři existuje v několika kopích filmových, dejme tomu ve dvou, ve třech, na který už se vlastně nedá dívat. Ale Stále kina ho chtěli především letňáky. Pardon, technicky. Technicky, přesně tak. Jakože už se ten film tak opotřeboval, že už se to, to nedá promítat. 20 let stará kopie a je to prostě šíleně poškrábaný. A Jirka Macháček mi právě řekl, že minulý rok někam do to měřit, kde to promítali, a říkal, že už tam skoro nebylo nic vidět. Tak jsem se rozhodl, že protože pořád to po nás chtějí lidi, zvlášť teď, když kina vlastně mají nedostatek filmů ze zahraničí, tak jsme udělali tuhle digitálně remastovanou verzi a dáváme ji znova do kina, aby lidi mohli ten film vidět na plátně. Jestli na to přijdou nebo nepřijdou, to je otázka. Když se film uzavře a proběhne poslední projekce, už ho nikdy nevidím. Ani na premiéře, řekl jste. To znamená, že ani samotáře jste viděl víc než jednou? Uh, to ne, jako víc. No, jako jednou jsem ho viděl naposledy a od té doby už jsem ho neviděl, což u samotářů opravdu platí těch 20 let ale mám teď ve čtvrtek diskuzi s diváky právě v jednom kyně, v kyně Edison, kam bych vás vlastně velice rád pozval, od, myslím, že to je od sedmi hodin, a tam, a tam jsem se rozhodl, že se na něj musím podívat, protože už, jsem, už se mi trošku pletou i ty jména postav a vlastně už si na ten film úplně přesně nepamatuji, takže budu si tomu se Není to, takže, to, to. Takže vy budete sedět v kyně Edison s diváky, podíváte se a pak bude diskuze. Takhle to udělám, no. <laughs> O čem se lidé chtějí s režisérem nejčastěji bavit? Chtějí slyšet veselé historky z natáčení? Je to tak, o blbostech, to je jako jo. ta základní... Řekněte jako... mi, jakou blbost dotečky o samotářích. Tak těch blbostí tam Jirka bylo... Jirka Macháček na to vzpomíná jako na nejkrásnější období a šťastné setkání jeho života. No. Nádherná etapa života, Ano. doslova. Mně se to taky hrozně líbilo a bylo to skvělé těch blbostí. Tam bylo hodně... A teď úplně si vzpomínám, jenom protože jsem trošku unavený na jednu, že Ivan Trojan se tam připravoval strašně dlouho na takový výstup, který byl jeho největší vlastně v tom filmu, kdy se Schneiderový říká, že by ji nejradši nosil na rukou, že by byl rád, kdyby porazilo auto, aby se o ní mohl starat a takový. Má tam prostě takový jako velký, velký výstup a jak jsem byl šíleně unavený, tak se mi podařilo při, při ty jedné klapce usnout na natáčení v noci, což se mi stalo poprvé a naposledy. A vím, že ten Ivan mi to do dneška připomíná, tak, tak na, na takovýhle blbosti se lidi ptají. No. <laughs> tak jste mu měl říct, že třeba ten jeho výkon za moc nestál, a že jste si prostě zdrýmlul. Což by nebyla pravda. <laughs> <laughs> um, co budete dělat teď? Máte na zátopka, který je v podstatě hotový rok času a dál? Teď hledám vlastně téma filmový, takže čtu si scénáře, čtu knížky, přemýšlím, taky něco si sám trošku píšu, ale stále dodělávám zátopka, teď vlastně v plném proudu je postprodukce, takže já tak jednou týdně chodím si poslechnout hudbu, dva dny jsem třeba nebo jeden den ve studiu zvukovým a pak jdu do postprodukce obrazové, takže mám co dělat. A co čtete? Přemý, teď, přemýšlím, co se, co se vynoří za další film, třeba to typnu podle titulu. Tak teď čtu uh, titul od Marka Epsteina, který se jmenuje Tatar. Kde to jsme? V roce 68. V roce 68 tady? Uh, tady. <laughs> Co vás na tom baví? Když zatím jsem přečetl vlastně jsme... asi 12 strán, no, tak, ano, dobře. ale tohle vlastně se co teď čtu, tak to čtu opravdu teď a zatím mě to celkem baví, i když to téma vlastně už normálně už bych to odložil, kdyby to nepsal takhle skvělý autor a kdybych si o to něco nesliboval pro rok 68, vlastně okupace mi mě osobně nepřijde jako, jako výzva. Když si uvědomím, že tady sedím s režisérem a producentem, nemůže se stát, že někdo jako v případě Antropoidu teď zaplní vaši producenskou kapacitu? Může se to stát, no. Ale to by se pak natáčelo za rok, dva, tři? Pět? No, pět? nevím. To, to, je, to se nedá odhadnout. <laughs> Dobře, <laughs> tak alespoň teda blahopřeju k krásným novým slavistickým dresům. Jako slavistickému fanouškovi děkuji za rozhovor i za upřímnost, Davide. Ať se vám daří. Děkuji. Lucie, výborná od mikrofonu. Přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.